Vážení klienti, jako vaše realitní makléřka si vás dovoluji pozvat na Den otevřených dveří, který se bude konat v tomto krásném rodinném domě v Bořanovicích. Den otevřených dveří se uskuteční v sobotu 17.11. od 1. do 4. hodiny a jste na něj srdečně zváni. Pro více informací mě prosím kontaktujte.